Dobrý den, já chci moc poděkovat za pozvání a musím říct, že mě příprava toho vystoupení dělala trochu starost, protože vždycky má člověk nejistotu, jakým způsobem to uchopit. Ona analýza jednotlivých dohledových institucí může být naprostá otrava, samozřejmě pokud člověk půjde do detailu a bude říkat, tady je chyba, tady měla být čárka jinde a měl být doplněn odstavec. A já jsem si pak využila toho, že vlastně vystupuji hned po panu profesoru Švejnarovi, tak jsem si říkala, já k tomu dělám malinko takový jakoby politologický úvod a ostatně o některých těch institucích budou hovořit ještě kolegové. Já o nich budu mluvit, to ne, že bych změnila úplně téma, ale odvážila jsem se teda udělat k tomu obecnější úvod, protože my často říkáme, musí se udělat toto nebo tamto, a neřekneme vlastně, co to znamená pro tu společnost. A mě teda musím říct, že pan profesor Švejnar velmi nahrál a vlastně i úvodní slovo pana senátora Hilšera, protože vlastně jsem se pak teďko ubezpečila, že to snad jsem pojala rozumným způsobem. A začnu něčím, co vlastně u takových těch hodně zarytých tržních příznivců je slovo, které nemají rádi, a je to ten stát. Oni ho teda nemají rádi třeba anarchisti, takže jako nechtěla bych to dávat jedním politickým proud. A mimochodem toto je citát od paní, která zkoumala Latinskou Ameriku, no jsou tam některé věci velmi podobné. A tam zdůrazňuje, a to se, myslím, dost opomenulo v době, kdy u nás procházela transformace, a to, že teda budování toho demokratického režimu neznamenají jenom svobodné volby, ale znamená to budování státu. Vzpomeňme Peroutku budování státu, co psal tedy po vzniku Československa. A to budování státu znamená, že ti, co vládnou, mají legitimní moc, to jest mají autoritu vládnout, mají kapacitu, mohou rozhodovat. To není tak, že se dostanou do situace, že by nemohli rozhodnout vůbec o ničem. Ale zároveň jsou na různých úrovních mechanismy kontroly, jež chrání občany a trh před svévolnými zásahy toho státu, těch budovatelů státu. To je obrovská věc. My musíme, to je ten vliv politiky, který může ovlivňovat vlastně fungování toho tržního prostředí a může mít negativní dopad na ty občany. To je přesně to, o čem hovořil pan profesor, jenom je to trochu z jiného pohledu, tady z toho politologického pohledu. Pak jsem se rozhodla použít pojem, který se hodně používá, někdy i, řekla bych, zneužívá nebo zjednodušuje. A to je pojem state capture. Dobytí státu, převzetí státu. To je taková situace, kdy vliv oligarchických skupin, případně jednotlivců, mají už úplně zásadní vliv na rozhodovací procesy ve státě a ovlivňují nastavení politik. Je už to rys systémové politické korupce a ten vliv se projeví na legislativu, to znamená neomezené působení některých lobbystických skupin, na exekutivu, rozhodování vlády, na státní správu, na soudnictví. Proč říkám, že je to někdy zneužíváno ten pojem, ale přesto si myslím, že je dobré ho mít na paměti, protože ono to je, my tyhle ty rysy vnímáme jako negativní. Teď je otázka, kdy řekneme, ten stát už byl dobyt, jo, už je převzat, už ho má někdo jiný. Ale je důležité si uvědomit, že tato tendence je významná a že můžeme si sledovat, jak dalece se postupuje, nebo kde je ten problém. Ale přemýšlet o tom, že může, možná jenom v takové té teoretické rovně, dojít k naprostému převzetí státu z hlediska těch skupin. A nebo tomu, co můžeme vidět v mnohých nedemokratických režimech současných u nás blízkých, kdy ty oligarchické skupiny, nebo ten konflikt, politický konflikt, se odehrává už jenom jako konflikt mezi oligarchickými skupinami. Nikoliv jako politický konflikt, který reprezentuje určité pohledy, pluralitní společnost a podobně. Takže to byl další pojem, který jsem chtěla tady říct předtím, než se budeme bavit o těch dohledech.
A poté moje oblíbený výraz, já se podívám u sebe a myslím si, že jsem v pořádku, je accountability, skládání účtu. A musím si říct, už je to hodně dlouho, bude to více jak 30 let, kdy jsem poprvé po páru železné opony se dostala na velký kongres LASI a tam vystupoval latinskoamerický společnosti a tam byl srovnávací panel Střední východní Evropa, Latinská Amerika. A tam jeden významný brazilský politolog říkal, no víte, to je zajímavý. V angličtině existuje výraz accountability a responsibility. Accountability znamená opravdu skládání účtů, že musím vysvětlovat a říkat, nejenom co jsem dosáhl, ale jak jsem toho dosáhl, jakým způsobem, jak jsem postupoval. A tento výraz existuje pouze v angličtině a odráží anglosaskou tradici. Románské jazyky ho nemají, slovanské jazyky ho nemají jako jedno slovo. My taky, když chci přeložit accountability, tak nemůžu říkat odpovědnost, protože to je irresponsibility. Ale je to to skládání účtu. A pokud hovoříme o dohledových institucích, tak musíme mluvit za prvé, že v demokracii je moc vymezená a omezená. Není všeobecná. A to jsou ty různé kontrolní mechanismy. Instituce, politik v demokracii může činit jenom to, co mu zákon dovoluje. Instituce nemůže dělat věci, které zákon nedovoluje. Já mám pocit někdy, když toto povídám, že to vlastně je pro mnoho lidí jakoby novinka. V tom širším studenti bývají překvapeni. Ale bývají překvapeni i běžně, když někde mám přednášku pro občanskou společnost. To je strašně důležitá věc. Instituce může činit jenom to, co jí zákon dovoluje. A ten princip zodpovídání se je složitý a bylo by to na samostatnou přednášku. Já se musím držet jako kantor, protože pak člověk přednáší a přednáší. Ale je to třeba i volby, jsou princip zodpovídání se, radolu volič rozhoduje. Dělba moci a vyvažování moci, dvě komory, proč máme, je to i tato kontrolní mechanismus, parlament ve vztahu k vládě v našem nastavení. No a pak jsou to samozřejmě ty kontrolní mechanismy a to jsou ty dohledové instituce. Jsou to veřejné instituce, které jsou politicky nezávislé, vytvářejí určitou odolnost toho vládnutí, resilienci, aby prostě to vládnutí bylo, vydrželo různé nápory, posilují veřejnou důvěru v instituce. To je to, o čem jsme hovořili. Proč tady lidé prostě nevěří demokracii? Nebo proč si myslí, že má být ta demokracie, že by mohlo být teda jako nahradit jiným systémem? Tady je obrovská nedůvěra v instituce. Když se podíváme na jakékoliv průzkumy veřejného mínění, tak toto je velký problém. A právě proto, že tam nejsou vnímány ty výsledky těch dohledových, nebo jsou zeslabené ty dohledové instituce. Je tam nedůvěra. Nedůvěra v to, že něco probíhá tak, jak probíhat má. Ona je nedůvěra i v to, že zatímco v běžných společnostech, když o něco žádáte stát, tak se podíváte na web, vyplníte věci, prostě dáte a počítáte, že to bude nezávisle posouzeno. Tady, když máte něco předložit, tak se ptáte kamaráda, hele, neznáš tam někoho? Ačkoliv dáváte naprosto normální věc, kterou prostě nepotřebujete nějakou protekci. Ale pro jistotu téhle nemáš někoho, kdo by pomohl. Ten cíl těch dohledových institucí je zlepšovat kvalitu rozhodovacího procesu, to je, aby probíhal tak, jak má, zabránit zneužívání moci a vyvažovat ty regulace. To je přesně to, co i říkal pan profesor, ty regulace. Já někdy mám pocit, že máme regulace, které nepotřebujeme, a regulacím, které potřebujeme, se velmi silně vyhýbáme. Jo, že my musíme dokládat tisíce věcí, mnoha různých věcí, které nejsou leckdy nutné, ale pak, když jde do tuhého, tak najednou ten regulační mechanismus mizí. Takže tam nejde jenom o to množství regulací, ale jak ty regulace jsou efektivní. Stejně tak, jako nejde o to, jestli je velký stát nebo malý stát.
má být efektivní stát. My nepotřebujeme počty úředníků mezi námi podle počtu, teda jak vyjde rozpočet. My bychom věděli, k čemu je potřebujeme, zda nedělají práci, která je zbytečná, a z toho by se měla odvíjet jakákoliv reforma. Tak, já jsem si trošku prošla, abych teda opravdu se dostala k těm dohledovým institucím, jak nastavit, já to mám nenastavit případně, protože samozřejmě my zjistíme, jak některé věci se dělají tak, aby ty regulační instituce nefungovaly. My je dost uděláme, vytvoříme, protože je na nás tlak. Mám tu právní nastavení, vedení instituce, schopnost plnit úkoly a půjdu hned dalším, abych zase neprotáhla čas. Tak. Mám tu první příklad je NKÚ, které jsem dělala. To je skvělá instituce. Je to skvělá instituce, která je i zakotvena v ústavě. Je to skvělá instituce, která měla jakési štěstí, že když vznikla, tak byla nastavena velmi dobře, byla nastavena v kontextu mezinárodní spolupráce, převzala spoustu vzorů. A ve své podstatě si myslím, že ty výkony jsou jako velmi, velmi kvalitní. To, co je podstatné, že tato instituce má vlastně zjišťovat, zda veřejné výdaje jsou účelné, hospodárné a efektivní. Jak jsem pochopila, většina našich politiků si myslí, že je to takový účetní, který má zjišťovat, zda jsou položky dobře zakalkulované. To je to nejmenší. Ona má zjišťovat, jestli se opravdu efektivně vydávají veřejné prostředky. Je tedy zajímavé, a já jsem dělala k tomu hlubší studii, od roku 2011 se hovoří o tom, že by NKÚ mělo hodnotit kraje, když vznikla, kraje nebyly, že jo, takže nemohlo to tam být, a obce s postupně se zmírněním statutární města a podniky, tedy, které jsou se státní účastí. Od roku 2011 16krát to bylo předloženo, dvakrát to nějak nestihla teda poslanecká sněmovna, vždycky, když už je konec toho volebního období, tak fakt takovýhle jako whistleblowing a věci tohoto typu lobbying a to se tam nikdy nedostane, ten program, tak takhle to dvakrát stihla. No ale čtyřikrát to teda stihla, zamítl to Senát. Naprosto neuvěřitelný. Ty důvody ze začátku byly trochu racionální, protože říkali, ano, že tam byly obce, jo, tak představa starosta Horní Dolní řeší NKÚ. Naposledy už tam byly jenom statutární města. NKÚ nemůže kontrolovat Prahu. Jaký má rozpočet? To říkat radši nebudu. Odhaduje se, že celkově NKÚ nemá pod kontrolou přes 1 000 000 000 Kč. Veřejných prostředků. Nezájem. A vždycky před volbama se to udělá, připraví, schválí, že jo, a pak už to teda Senát odmítne. Já si myslím, že to je jasná politická dohoda vždycky. A vždycky se hledá nějaký důvod a když se změní, tak zase není. Další, co jsem měla, bylo úřad pro dohled pro hospodaření politických stran a hnutí. Já myslím, že tady bude ještě kolega o tom pak jako mluvit výrazněji, takže taky to mohu hovořit o tom spíše stručně. Ale první období, to bylo neuvěřitelné. Tam vlastně ten úřad musel řešit spoustu těch marginálních subjektů, odevzdali výroční zprávu, no oni už ty politické strany, které na úrovni obce vznikly, nějakým způsobem už neexistovaly. Takže to před ústavem byly 3 velké volby a dělalo se všechno proto, aby se nenastavila metodika a nedalo se to dělat. Vedení instituce naprosto skvěle bylo nastaveno vedení instituce NKÚ. Tam se podařila udělat jedna věc, a že tam jsou lidé do věku 65 let, nevím, když se prodlouží důchody, jestli to tam nebudou prodlužovat, ale to už je jedno, do věku 65 let a dochází k postupným obměnám. Zachová se kontinuita a je tam změna. Zase už mě čas tlačí. Na rozdíl od toho, v prvním období
Když se nastavil úřad pro dohled nad financování politických stran a hnutí, tak to bylo tak skvěle udělané, že byl předseda. Pak byly ty členové kolegy, ale vůbec nebylo nastaveno, jak spolu mají fungovat. A kdo může něco dělat. Takže ten úřad a ty členové, kteří byli výborně, chtěli něco dělat, tak pořád jenom jako přemýšleli, jak to udělat, ale když nemají povolení od předsedy, aby to dělal. To je na nádhernou studii opravdu, jako, a já myslím, že se možná k tomu Ondřej pak jako dostane, až novela z roku 23 tohle to nějakým způsobem změnila. A jinak výběr členů teda úřadu, ten je tak komplikovaný, že myslím, že to nechápe skoro jako nikdo tu logiku a dá se nádherným způsobem paralyzovat, aby nakonec nikdo třeba nebyl zvolen. Naštěstí se tentokrát podařilo. Když bych to jenom shrnula úplně závěr, u NKÚ silné prvky, způsob jmenování a trvání mandátu, to je kontinuita a změna, je tam atmosféra, zkušenost, prostě dá se předvídatelnost, je tam vnitřní nastavení rozhodování, vnitřní kontrolní mechanismy a standardy a metodiky, které posuzují těm mezinárodním standardům. Slabé prvky, ústavní omezení, jež neumožňuje kontrolu krajů, statutárních měst, podniků se státní účastí, a to je obrovská věc. A potom nevynutitelnost nápravných opatření. Samozřejmě, když je trestný čin, tak se podá oznámení. Ale třeba v Německu se projednávají závěry nejvyššího kontrolního úřadu v parlamentu, když se diskutuje o novém rozpočtu. Tady ministerstvo jste udělali problém. Tady jste neefektivně působili. Co jste udělali pro to, aby se to změnilo? Tady někdo jenom maximálně konstatuje, že prostě NKÚ nepochopil tu důležitost, co oni dělali a je naprosto neschopný, ať si dělá svoje účetnictví. A jen málo kdy se objeví, že jsou nějaké zpětné vazby. No a u... tadyhle to mám to poslední. Silné prvky, myslím si, že se podařilo nastavit nějaký základní mantinely a vytvářet metodiku. Ale slabé prvky od počátku, teda zejména to první období, paralýza činnosti, vliv politického stranictví. Tam bylo, že nikdo nesmí být aspoň 3 roky nebo 2 roky členem politické strany. Ale platilo to až po 3, respektive po 2 letech. Takže ti lidé teda vystoupili z té strany, ale byli jmenovaní političtí nominanti, nebo aspoň minimálně teda předseda, který tam se hrál tuhle turu. Rizika diskontinuity při jmenování, ten úřad se mění jakoby najednou, takže to může být velké riziko. A ta zahlcenost nepodstatnou agendou, ale více asi už budou hovořit ostatní. Já vám děkuji za pozornost a omlouvám se, nešlo to udělat kratší dobu.